Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se tady zase společně zhruba po měsíci a dneska proto, abychom se společně podívali na to, co nám přináší měsíc červen. V tuhle chvíli, kdy začínáme natáčet, je ještě konec května a ještě máme v podstatě před sebou i květnové novoluní v Blížencích. A tam určitě teprve silněji pocítíme i ten blíženecký vliv a plné rozběhnutí blíženeckých energií. Nicméně do blíženců už jsme pár dnů ponoření a vlastně v jejich, řekněme, tempu nebo rytmu bude se odehrávat i velká část toho června. Nicméně, když pomyslíme na červen, tak nepochybně dominovat bude jedna událost a to bude letní slunovrat, který nastane, myslím, že to bude v úterý 21. června 11.14, 11 hodin 14 minut, ale tady se vůbec tím časem nemusíme nějak trápit ani si ho pamatovat, protože letní slunovrat je vždycky velkou událostí a už všechny starověké národy to věděli a k tomuhle datu, ani ne k datu, oni ještě z daty takhle úplně nepracovali, ale k této energii, která je téměř hmatatelná, upírali velkou pozornost a vždycky ve spojitosti s těmi slunovraty, jak zimním, tak letním, byla spojena celá řada třeba rituálů, obřadů a daných dalších významných událostí. Letošní letní slunovrat bude skutečně prvním slunovratem nové země. Termín nová země je teď velmi často skloňovaný. Můžeme ho nazvat také jiná země, mluvím o tom docela často v různých svých vystoupeních. Nová země je příležitost pro nás, pro lidstvo, vytvářet si svět, který je více podle nás, podle toho, jakým způsobem ho chceme tvořit, vědomým způsobem. Nový svět, nová země je vlastně vytvářen díky novému paradigmatu, to znamená novému způsobu, jak uchopujeme sami sebe a svět kolem sebe. Celé poslední roky naší transformace i kolektivní transformace nás k tomu vedou. Víme, že do věku vodnáře jsme vstoupili v zimním slunovratu roku 2020, ale často říkám, že jsme nepřestoupili z věku ryb do věku vodnáře tímto jedním dnem. Protože ve skutečnosti ten přestup z těch energií trvá v řádu několik let. Můžeme ale říct, že začátek letošního roku, což je tedy jarní rovnodennost 2022, ukončila celou řadu procesů, které v posledních letech a měsících probíhaly. Ať to byla vlastně převibrovanost země, přepólování yin-yangové energie mezi lidstvem a Gájou a také vlastně určitá fáze nebo proces buněčné přestavby, ke které docházelo v fyzických tělech nás lidí. Všechny tyhle procesy byly nutné k tomu, abychom se sladili s novými vibracemi, které jednak se projevují ve vibraci naší země. My tady na to klidně můžeme použít i důkazy, které jsou třeba fyzikálně měnitelné, měřitelné. Vidíme, jak se tam mění, protože třeba Schumannova rezonance, kterou dokážeme změřit, nám ukazuje, jak se zvyšují vibrace naší planety. A Schumannova rezonance v podstatě je odrazem toho, když to řeknu hodně zjednodušeně, tak je vlastně součtem všech vibrací, všeho, co je na naší Zemi. Především Země samotné, protože ta je nejsilnější a největší hmotou. Ovlivňuje to také v podstatě pohyb něčeho, čemu se říká srdce Gáji, a to je vlastně střed, jádro naší Země, které se pohybuje určitým způsobem v takových vrstvách. A když se pohybuje rychleji, tak ty vibrace se zvyšují. Ale k tomu je třeba přičíst i vlastně vibraci všech bytostí žijících na naší planetě. A bytosti jsou také třeba kameny, stromy, voda, která je na naší Zemi. A vlastně všechno tohle je potřeba, aby se dostalo do určitého souladu, který potom je tím vibračním celkem. A je jasné, že tyto změny neproběhnou za den, ale skutečně probíhaly řádově několik let. V podstatě můžeme říct, že začaly probíhat silněji někdy kolem roku 2012,
kde nám to už Májové kdysi dávno spočítali, že tam bude konec světa, což vlastně se stalo, dá se říct tím, že tam opravdu končí určitá fáze něčeho, co bychom mohli nazvat stará země, a začala pomalu vznikat ta nová. A letošní, ta jarní rovnodennost, čili 2022, máme tam vlastně desetileté období od toho roku 12 do roku 22, kdy proběhly ty procesy a teď jsme plně v té nové energii. Ta energie je všude na zemi, ale ona přesahuje tu úroveň naší země a je dostupná všem lidem. Ale jak ji uchopí každý z nás, to je velmi individuální. Nicméně tato nová energie nám umožňuje snáze vnímat sami sebe a svět kolem sebe jinak. Můžeme říct jinak, ne lépe. To je docela jako dobrý na tohle si dávat pozor. Letošní letní slunovrat tedy bude vlastně prvním velkým, skoro by se mi chtělo říct, jevem nebo možná procesem, který na té nové zemi nás čeká a kterým projdeme. Vnímám ho už tady z toho úhlu, toho konce května, jako událost, která bude, když to vezmeme v linearitě času, dlouhá. To znamená, že opravdu my sice víme, že ten letní slunovrat, který je vlastně dnem, no, pro nás je to třeba i významné, co tam můžeme pozorovat, že to je vlastně den, který je nejdelším dnem v roce, je tam nejkratší noc. Je zajímavé, že vlastně v tuhle dobu jsme ale vlastně nejdál od slunce. Tak vlastně ty procesy, které probíhají v souvislosti s letním slunovratem, budou, můžeme očekávat už poměrně dlouho předtím, já bych se nebála říct, že až 10 dní, někdy od 11. června, už budeme možná vnímat vliv toho, těch slunovratových energií, a ten doběh potom bude v řádu tak 2-3 dní určitě ještě velmi silný. To znamená, ta energie je taková jako roztažená do té délky, na té časové linii, na té časové ose, ale mnohem více před ten slunovrat než po, což má několik důvodů. A jedním z těch důvodů je ten, že letní slunovrat nás překlopí do období raka. A ten rak nás povede k hlubokému soustředění se do sebe. Což nám ten slunovrat ale umožní v opravdu takém hlubokém soustředění. Ten letní slunovrat je okamžikem, kdy vlastně naše země, když bych to teď měla popsat nějak jako vizuálně, abychom si to mohli představit, tady si představíte, jak naše země v té elipse obíhá okolo slunce, tak se vlastně postupně během toho roku dostává do určitých míst ve vesmíru, kudy proudí určité druhy energií. A to místo, kde se naše země nachází v době letního slunovratu, kdy je navíc na té dráze od slunce nejvíc vzdálená, tak probíhají určité energetické toky, které jsou taky nové. Protože vlastně ta nová země, její novost, řekněme, je podpořena i tím, že dobíhají a vlastně vznikají začátky různých nových cyklů i na úrovni vyšší, než je naše země, takže třeba na úrovni naší solární soustavy nebo galaktické a ještě vyšší. A právě se setkává více těchto cyklů, proto jsou ty změny tak hmatatelné v těch posledních letech. A my jsme tohle mohli vnímat už v souvislosti se zimním slunovratem, který byl taky mimořádný, kdy došlo k tomu mimořádnému otevření toho úhlu mezi právě Zemí a Sluncem, protože ta Země je v době zimního slunovratu sice Slunci nejblíž, ale je od něj nejvíc odkloněná, protože naše Země je nakloněná, má tu osu nakloněnou, což je velmi důležité. Ta nakloněnost té osy v podstatě umožňuje život na Zemi. Jo. Velmi zjednodušeně řečeno, je to důležité i pro střídání ročních období a specifické klima, které naše země má. A ten úhel vlastně mezi Zemí a Sluncem je v době zimního slunovratu maximální. Proto tam došlo k tomu maximálnímu čištění. A teď zase naopak, v tom období toho letního slunovratu tam je vlastně maximální přívrat. To znamená, ta Země je sice od Slunce nejdál, ale je tam vlastně hodně nakloněná k tomu Slunce, maximálně nakloněná. Čili zase vlastně je tam ten úhel velmi zavřený, což umožňuje určitou kumulaci těch energií, které tečou. Jo? Když si představíte vlastně takový proud, velmi mocný proud energie, nebo i několika druhů energií, které tečou tím vesmírem, a to je jako válec, dejme tomu. A ta země se do toho válce těch energií nasouvá a nasouvá se tam několik dní, pak tam několik dní se trvává a potom z něj zase vystupuje. A není to každý rok stejné,
protože se mění, jakoby ty vesmírné energie, ty vesmírné proudy se proměňují. Ale každopádně jsou ovlivněné sluncem hodně. V tom době toho zimního slunovratu tím, že je to slunce tak blízko a v té době toho letního slunovratu tím, že je to země, ta slunce tak daleko. To tam má svůj význam. I ten úhel právě, který svírá země a slunce tady v době těch slunovratů. Čiže to jsou v podstatě fyzikálně vysvětlitelné jevy, akorát nám věda nad tím nedokáže změřit a spočítat a pojmenovat druhy těch energií, které tím vesmírem tečou, ale to není důležité, my je cítíme. Cítili je už naši pra předci a nějakým způsobem s tím pracovali. Čiže opravdu si můžete představit, že v době toho letního slunovratu je Země v takovém válci velmi silných energií, které jsou silně zabarvovány energií slunce. To slunce je prostě dominantním tématem června. Jednak v souvislosti právě s tím letním slunovratem, ale i z důvodu témat, která přináší. V podstatě červen je obdobím, kdy si toho slunce užíváme maximálně, máme ho nejvíc, máme právě ty nejdelší dny v období slunovratu. A co to vlastně znamená? Slunce je yang. Slunce představuje silnou yangovou energii, to znamená energii tvůrčí. I zase logicky si můžeme říct, že když nesvítí slunce, tak život zaniká. My jsme, náš život tady na Zemi, ten náš život v té uhlíkové formě, je v podstatě založen na tom, že čerpáme energii ze slunce i rostliny, třeba vzhledem k fotosyntéze a podobně. Víme, že když nastává třeba nějaký velký výbuch megavulkánů, které zakryjí potom tím vlastně prachem slunce na několik let, tak nastává takzvaná vulkanická zima, kdy to slunce není, ale je to v podstatě k nepřežití na té planetě. Takže my to slunce opravdu potřebujeme. A v tom červnu ho máme vlastně nejvíc. A zároveň tak vlastně v našich tělech, i v těch fyzických, i v energetických, dochází k mohutnému nabíjení té energie. Jako bychom si dobili baterky, které potom můžou fungovat a saturovat nás tou energií po vlastně zbývající část toho roku a zase do dalšího slunovratu. Ten letošní červen vnímám jako velmi důležitý i proto, že z nějakého důvodu, a ten nám nemusí být úplně zjevný, myslím si, že úplně nám nebude zjevný ani v dobu, kdy se tam k tomu dostaneme blíž. Opravdu ta energie je taková hutnější a i proto bude trvat déle, než se na tu zemi jako nalije. Ten letní slunovrat skutečně bude probíhat skoro 14 dní. Přičemž nebudou všechny dny stejně silné. Určitě tohle by vám zase lépe vysvětlil i astrolog, protože ono to bude mít nějaké astrologické důvody v souvislosti s tím, co se děje na nebi ve soustažnosti našich planet, v naší solární soustavě. Protože jejich vzájemné tlaky, tahy, přitažlivosti nás taky velmi zasahují a ovlivňují. Takže tam určitě něco takového bude. Ale já astrolog nejsem, takže do toho se úplně pouštět nebudu, ale je určitě mnoho velmi dobrých astrologů. Od nich si třeba můžete podívat na nějaké podcasty nebo něco a určitě se k tomu také budou vyjadřovat, protože myslím, že ten červen obecně, červen 2022, je dlouhodobě očekáván jako měsíc, který by měl být plný poměrně dost zajímavých jevů, jak energeticky, tak právě astrologicky. Ono to jde vlastně ruku v ruce. Ona, ta energie je z části vytvářená právě těmi astrologickými vlivy. Něco jde mimo tu astrologii, protože jsou to jakoby vyšší určité magnetismy, kterým úplně nerozumíme, to si přiznejme. Jo. My to tady vnímáme, můžeme s tím nějakým způsobem pracovat, ale ten skutečný důvod často neznáme a v podstatě není ani důležité, abychom ho znali. Důležité je, abychom vnímali, jakým způsobem to můžeme využít nebo použít pro sebe a pro to, abychom tvořili to, co tvořit chceme. A o tom tvoření to bude. Protože, jak už jsem řekla, slunce představuje yangovou energii. Jo. Kdybychom to vzali do takového jako kontrastu, protože o kontrastech jsou blíženci. A měsíc jako yin a slunce jako yang. Což je potom právě zajímavé, když se v tyto silné dny, ještě se nám to střetne třeba s úplníkem. A úplněk bude 14. takže ještě před slunovratem. Úplněk ve Střelci bude 14. června. Asi téměř v půlce měsíce. Což mě přivádí k tomu, o čem vlastně jsem teď se zmínila, to jsou kontrasty. Většina června bude v diktátu energií blíženecké a to znamená, že se vlastně ocitáme na té ose blíženec-střelec. To je osa, která
opravdu vytváří poměrně silné napětí, protože blíženec je energií vysoce vztahovou, kontrastní a někdy až antagonisticky nastavenou. A střelec je energie vyžadující toleranci a svobodu. Jako dost často nejde úplně dohromady. Takže to napětí, které vzniká mezi těmito energiemi, dost často si můžete všimnout i, že mezi lidmi, když se setká velmi silný blíženec, to znamená člověk, který má to blíženecké nastavení opravdu velmi silné, protože ne každý blíženec je silně, stejně silný blíženec, ale setká se s velmi silným střelcem, tak mezi nimi vlastně vždycky vznikne určité napětí. Když to velmi zjednoduším, dalo by se říct, že když se potká skutečný blíženec se skutečným střelcem, tak se buď budou milovat nebo nenávidět. Ale těžko budou navzájem mezi sebou mít nějakou lhostejnost nebo nezájem. Že opravdu to napětí mezi těmito energiemi je téměř hmatatelné. A v tomhle módu vlastně budeme zhruba ty zase první dvě třetiny června do toho slunovratu. Ten slunovrat to zvláštním způsobem rozmělní a zároveň zesílí. To znamená, smaže tam určité ostré hrany a umožní tam hluboký nadhled. To je zajímavé, že hluboký nám přijde jakože dolů a přitom mi tam jde hluboký nadhled. Že vysoký nadhled je divný teda. Ale proč hluboký nadhled? Protože to je nadhled, který máme mít sami nad sebou. Když totiž zmíníme slunce, opět jako dominantní téma a energii června, tak my máme v sobě slunce také. My máme solár. Oblast třetí čakry, solar plexus, je naše vnitřní slunce. Je to místo, kde máme uloženou svoji sílu, svoje bezpečí, svoji sebehodnotu, sebejistotu, sebeurčení. Je to místo, kam si vkládáme lásku sami k sobě. A toto místo bude v nás, v jednotlivcích, vysoce akcentováno. Všechno, co nás obírá o naši stabilitu, jistotu, takové to opravdu silné dostředění, to dost jasně poznáme právě v určité úrovni takového kontrapunktu nebo velmi zviditelněného kontrastu. Když to vím, nemusí mě to nepříjemně překvapit, ale může mi to pomoct uvědomit si, kde se stále ještě ve své síle a bezpečí opírám o vnější berličky, což totiž nejde. Jo, protože sílu a bezpečí mi nikdo a nic zvenku nemůže přinést, dokud to nemám v sobě. To neznamená, že se mi nemůže dostat pomoci zvenčí, nebo nemůžu mít v životě nějakou oporu zvenku, ale v první řadě ji potřebuji mít uloženou v sobě. Můžeme říct, že ten letní slunovrat je vnímán také jako období hojnosti. Takže to je další velké téma a ne náhodou spojené se sluncem a se solárem. Protože to místo v nás, které je přijímačem a je tou bránou pro přijímání naší hojnosti, je právě solár. Jak pevný je váš střed, jak pevní jste sami v sobě, jak silné je silné vaše sebeurčení, vaše sebehodnota, natolik si dovolujete přijímat svoji hojnost. To znamená, že pokud hledáte oporu v životě někde venku a nedokážete vlastně se jakoby věřit sami sobě a tomu, že si zasloužíte všechno, co vám do života patří, pak vám to vlastně nemůže přijít. Takže práce s hojností, práce se svým středem a opravdu hluboké soustředění se do sebe, to bude téma především té poslední, závěrečné třetiny června, kde se překlopíme do račích energií. Rak je hluboká voda, vlastně, která vyžaduje obrovskou porci zdravého soucitu. A to je něco, s čím máme ještě poměrně často problém, protože si poměrně snadno spleteme soucit s lítostí. Nebo s empatií. A ani jedno není ono. Soucit, zase když to zjednoduším, vlastně je o tom, že respektuji to, co druhý člověk cítí, ale nepřebírám za to zodpovědnost a nemám potřebu to prožívat s ním. No. To znamená, že třeba volím taková slova a takové činy, kterým nějakým způsobem toho člověka podpořím,
ale nenechávám se strhnout k tomu, abych to s ním prožívala skrze svoje emoční tělo. A to nám samozřejmě jde lépe u lidí, kteří jsou nám osobně vzdálenější, ale hůře nám to půjde u lidí, kteří jsou nám citově bližší, třeba u našich dětí, jo? Nebo rodičů, nebo lidí, které milujeme. Tam je to vždycky taková jako složitější lekce, řekněme. To je to slovo lekce, nemám moc ráda, ale můžeme to tak klidně nazvat. A tohle to můžeme očekávat, že nám přinese ten červen řadou možností v souvislosti s mezilidskými vztahy si položit možná otázky, nakolik dokážeme soucítit a nakolik je to ještě lítost. Tohle je vlastně informace, která mi sem teď přichází jako úplně nová. A to je poměrně docela zajímavá výzva. Jelikož jsme v energii slunce, a to je energie yangová, tak se od nás očekává nejenom, že to budeme tak jako skrytě pozorovat, ale že s tím budeme i něco dělat. To slunce nás nabíjí i proto, abychom konali. A jako lidstvo teď máme převážně tu energii jinovou, toho říkám, aktivní jin, to znamená plynu a dělám jenom to, co mohu. Ale na úrovni jednotlivců samozřejmě máme každý obě ty energie, jinovou i yangovou. A v červnu přichází čas na yang. Protože to slunce tady není pro nic za nic a nabíjí nás právě proto, abychom jednali a konali. Teď tím nemyslím takovéto chybné uchopení yangu, což je agrese a výkon. Ale takovéto uchopení, kdy vnímám v sobě hluboce svůj yin, to znamená tu ženskou energii, která se zjednodušeně řečeno projevuje tím, že vím, co chci. Že se dokážu intuitivně nacítit na svoje potřeby a nepletu si je s tím, co chce ego. Jo. Či v podstatě dojde k tomu, že sladím to, co chci, s tím, co potřebuji. To není vždycky úplně jednoduchý. Jo. Ale když tohle naplno zapojím a řekněme, že to je takový proces, který nám tam teď už běží pár týdnů nebo měsíců velmi silně, že to je takové téma toho letošního roku, naučit se využívat tu jinovou energii lidstva. Jo? Co ještě jednou řeknu, to je vlastně ten aktivní jin, to znamená plynu s tím proudem a dělám ty kroky, které dělat mohu. A to, co nemohu a nemám, s tím se smiřuji. Jo? I na úrovni osobní, i na úrovni kolektivní. Ono to velmi souvisí i s tím, co teď jsem vedena poměrně často opakovat a dost lidem se to třeba i nelíbí, že se nemáme moc dívat do té budoucnosti. No ne, že by to nešlo, ale k ničemu nám to není. Proč mám vědět, co nás čeká jako jednotlivce nebo jako civilizaci, když to teď nežiju a změnit to nemohu jako jednotlivec? Já mohu ovlivnit pouze svůj život a svoje prožívání. Tím pak případně mohu vnést nějaký vliv a taky ho vnáším do kolektivního vědomí. Ale procesy, které se dějí mimo moji kontrolu, tak za ty neodpovídám, nemohu je měnit a nemá tudíž smysl, abych svoji přítomnost, svoje přítomné prožívání kazila a ohrožovala si vlastně sama tím, že si budu vytvářet strachy z něčeho budoucího, co možná bude a možná nebude. A možná toho budu součástí a možná toho nebudu součástí. A vlastně tohle je takový jeden z projevů nové země, že máme upustit od největšího koníčka našeho ega, a to je vytváření katastrofických scénářů. A ono upřímně řečeno, jsme v tom velmi dobří. To nám jako hodně jde, vytvářet katastrofické scénáře. A v podstatě se to děje samo. Jo, naše stará mysl, ta mysl, která je v hlavě, kterou řídí rozum. A pozor, my rozum potřebujeme. Jo. Nic proti rozumu. Ale je třeba vrátit mu přirozenou funkci vlastně kognice, učení se toho, co se potřebujeme zapamatovat. A vlastně určité ochrany. Jo. Prostě rozum nás chrání. Jo. Že zapamatuju si, naučím se kognicí nebo ať už jakoby učením záměrným nebo zkušeností, že když se přikládá do kamen, tak jsou kam na horka, když si na ně sahnu, bude mě to bolet a budu mít ošklivý puchyře na prstech. To jako to je rozum. Jo? A tady v tom mě ten rozum chrání. Takže rozum je fajn.
jakoby spojený s tím egem, to je fajn, to je ochranná funkce, kterou potřebujeme, ale nesmí převzít řídící funkci. Nesmí od té brány, kde má stát na stráži, přelézt na trůn. Tam má sedět srdce a intuice a náš duch a nová mysl. Ta nová mysl, která je v srdci a která je spojena s duchem a kterou vytvářím vědomě, což je práce, která nám bere taky energii. A to znamená, že ta nová země, ty nové energie nám umožňují a i nám předkládají možnosti, abychom to trénovali. Jo? Protože jestliže se po nás něco chce, tak jsou nám zároveň ty situace umožňovány. Jo? Nemůže se po nás chtít něco, co není možné. To je možné, to si vytváříme tím rozumem. To často právě ten rozum, to ego, po nás něco chce, něco, co není možné. Jo? Ale to, co je na základě těch vyšších principů, to není možné, že by po nás bylo chtěno něco, co by nebylo možné. Proto je tam důležité sladit to, co chci s tím, co potřebuju. Protože to, co potřebuju, je to, co je možné. Jo? A ten rozum to klidně může rozporovat. A ta nová země nám umožňuje, letos i po nás vlastně vyžaduje, dalo by se říct, abychom plynuli, abychom využívali tu možnost, že lidstvo převzalo energii aktivního jinu. Plynu, že to říkám už po třetí, ale jsem vedena k tomu to znova říct. Plynu, to, s čím nemohu nic dělat. Když to řeknu ještě jinak, to, do čeho mi nic není. Což je mimochodem taky třeba to, co si druzí lidé myslí, co cítí, jak se chovají, jaká dělají rozhodnutí, jak prožívají své životy. Do toho mi velmi radikálně řečeno nic není, protože to nemohu ovlivnit. S tím je třeba se smířit. A věnovat jako velmi vědomě, to znamená opravdu velmi jako soustředěně, pozornost tomu, co mám a co mohu dělat a to dělat. A to je právě ten aktivní jin, že většinu věcí nechávám plynout a dělám jenom ty jednotlivé kroky, které mi přísluší. A myslím si, že v tom červnu dostaneme i na úrovně jednotlivců celou řadu příležitostí, jak tohle projevit. Ucítíme to, budeme vnímat ty příležitosti, které nám do toho života přicházejí. Ono už se to v podstatě děje. Jo? A ten červen to nějakým způsobem ještě zesílí. A navíc nám na to dá tu sílu. Takže tam, kde třeba vnímáte, že jste vedeni k nějaké akci, řekněme, k nějakému činu, něco říct, něco vyjádřit, a je to hodně o vztazích, jo. Protože je to pořád se to týká toho období blíženců. Takže zase, když to řeknu velmi lidsky, tak tam, kde si máme udělat největší pořádek, jsou mezilidské vztahy. A tam potřebujeme něco říct, něco udělat, pro něco se rozhodnout, něco nechat za sebou. Ale myslím si, že rozhodnutí bude málo. Je rozhodnutí, taky ten čas těch rozhodnutí, těch zážehů, jo, to bylo v období Berana, to jsme tam měli taky. A ten bík nám potom jako tak pomohl dát do pořádku to fyzické tělo, protože tam to hodně akcentoval. A teď v těch blížencích už to máme jako žít. Jo, už si to nemáme jenom přát, ale máme to taky žít. A to vyžaduje spoustu odvahy. Říct něco, udělat něco, rozhodnout se pro něco a pak to vytvořit. Jo? Ale když říkám, že to je o vztazích, neznamená to, že to je pouze o partnerských vztazích, intimních vztazích, i když tam se nás to dotýká samozřejmě nejhlouběji, ale obecně o těch, řekněme, šířeji mezilidských. Takže to mohou být i vztahy přátelské, vztahy pracovní, protože samozřejmě ty mezilidské vztahy vznikají na základě nějaké sociální vazby, nějaké sociální interakce. Takže vyřešit si vztahy může znamenat změnit práci, protože tam potkám nové lidi. Může to znamenat přestěhovat se, protože zase opustím určitou sociální oblast a potkám, dostanu se do nové. Jo? Takže to nemusí nutně znamenat, a myslím si, že to ani neznamená, vrtat se v minulosti, přehodnocovat své dosavadní vztahy, hledat v nich problémy a chyby a nějak je napravovat a rovnat, že to jsme dělali poslední roky hodně. To máme v podstatě ohotové. Spíš jde o to právě dívat se do toho, co tam je teď a co chci změnit. A především v oblasti těch vztahů. To znamená, jestli se cítím jakoby dostatečně obklopená třeba lidmi, kterými obklopená si být přeju. Jo? A pokud ano, tak to třeba hledat způsob, jak to rozvíjet pro sebe i pro druhé. A pokud tomu tak není, tak vlastně hledat tu cestu, co udělat pro to, aby se to změnilo. Tak jak často říkám, opravdu soustředit se na to, co žiju teď,
být si vědoma toho, že to, co teď žiju, je výsledek mých minulých rozhodnutí. A pokud se mi nelíbí to, co teď žiju, tak dělat jiná rozhodnutí, aby se ta budoucnost změnila oproti té přítomnosti. A to můžu změnit teď. Svoji budoucnost můžu změnit teď, v tom přítomném okamžiku. A k tomu nás to pořád točí. Jo? Abychom se nevraceli k té minulosti v té úrovni viny a chyby, což už ale většinou umíme. To musím říct, že když pracuju vlastně při individuální terapii s klienty, tak tohle už málo kdy narazíme na to, že by to byl problém. Že by někdo nezvládal tu minulost. Ale i když se z ní pořád učíme, ne, velmi důležité vnímat ty kroky minulé, jo? To ano, ale nehledáme tam už tolik ty chyby, alespoň ne na úrovni toho, že bychom vinili sebe. To už jako umíme zdravěji k tomu přistoupit. Ale ta budoucnost, tam pořád máme ten sklon, všichni to děláme, jako pořád předpokládat. Jo? Protože jakmile začneme upínat pozornost do té budoucnosti, začneme předpokládat. Začneme se točit na domněnkách a vytvářet iluze. Protože když tedy přemýšlím o sobě, tak dobře, tam ještě si mohu dovolit předpokládat, jak se zachovám v určité situaci, jak se asi rozhodnu. Můžu si tam třeba formou nějaké vizualizace představit nějakou životní situaci svoji nebo roli třeba a zkusit si nacítit, jak bych se v ní cítila, aby mi to třeba pomohlo rozhodnout se, jak bych se třeba cítila žít na určitém místě, třeba v nějaké zemi. Jo, to si můžu představit formou vizualizace. A protože sama sebe znám na základě té transformace toho hlubokého sebepoznání, sebe znám, tak tam bych řekla, že si můžu tak jako zdravě dovolit předpokládat, jak bych se asi rozhodla. Ale stejně je to pořád předpoklad. Jo, pokud je to nějaká situace, v které jsem nikdy nebyla, tak pořád je to domněnka. Jo? Ale dejme tomu, je to o mně, takže je to o mně, nikomu do toho nevstupuju. Ale většinou, když si vytváříme takový ty plány do budoucnosti, tak součástí toho jsou další lidé. To znamená, že já musím kalkulovat s tím, když vytvářím ten scénář pro tu budoucnost, jak se rozhodnou jiní lidé, jak asi budou přemýšlet, co budou cítit, jaká udělají rozhodnutí. A tam, jako, když se na to podíváte zdravě s odstupem, tak je jasný, že to je prostě velmi nezdravá domněnka. Protože předpokládáte, vycházíte opravdu z iluzí. Jo? Tohle je budování iluzí, iluze je sebeklam. Jo? Tím prostě vytváříme si celou řadu klamů, které potom nedopadnou tak, jak jsme si je vytvořili. My máme pocit zklamání nebo dokonce zrady. Jo? Že jsou různé druhy zrady, řekněme. To by bylo na další asi samostatný výklad. Ale de facto taková ta základní mezilidská zrada, jo? Když vás někdo zradí, proč máte ten dojem, že vás zradil? Protože nenaplnil vaše očekávání. A zase, když si od toho zdravě poodstoupíte, má ten člověk povinnost naplňovat vaše očekávání? Nemá. A proč jste to očekávali? To byla domněnka, byla to iluze. Takže vytváříme si iluze o tom, jak se druzí lidé rozhodnou. Oni to pak, máme tam k ním ta očekávání. Oni to pak nenaplní. A my máme ten pocit, že nás zradili. A pak se vlastně na tady tom pocitu snadno stočíme třeba do lítosti, nebo teda sebelítosti, tady v tom případě asi. Jo. Takže i z toho, a to nám jde velmi dobře. Tady je třeba si uvědomit, že programů na spuštění lítosti, sebelítosti, pocitu zrady, chyby, viny, toho jsme za poslední tisíce let opravdu nacpaný až po uši. Jo. Ty programy nás naplňují maximálně a stačí u nás letmo zavadit a už jedou. To je prostě v pořádku, tak to je. A vlastně takové situace, které můžeme považovat za náročné nebo krizové, těžké v tom životě, kdy nás tak jako do nás něco narazí, řekněme, energeticky nás to trošku vykolejí, tak vždycky, skoro vždycky to primárně, nejdřív, sepne tyhle programy. Ale, a to je právě podstata vědomého žití, tak to vím, a neposlechnu to. A vědomě tady v srdci vytvářím jiné myšlenky, které jsou skutečně moje, protože je tvořím vědomě já v tuhle chvíli. A ty jsou pro mě platné. Jo? A to, že tady hlavou běží něco jiného, je druhá věc. Ano, příznakem toho rozšířeného vědomí nebo jiné úrovně vědomí, ve které teď jsme, je právě i to, že tam slyším, že tam běží oboje najednou.
běží tam vlastně ten proces v té hlavě, ten rozumový, řekněme, který využívá těch programů, které ve mně jsou. A zároveň jsem schopná vytvářet vědomě, srdcem, ty nové myšlenky. A je tam oboje. Ale záleží na mém rozhodnutí. Já si volím, takzvaně z pozice ducha, čemu věnuju pozornost. Jestli tomu, co je v hlavě, nebo jestli tomu, co je v srdci. A vždycky mám tady v tom právo volby. A klidně můžu někdy poslechnout i ten program v té hlavě. Pokud je to v tu chvíli pro mě třeba bezpečnější, výhodnější, jako by právě třeba z důvodu nějaké ochrany mojí. Jo? Protože všechny programy, které v sobě máme, nejsou vždycky na škodu. Zase by bylo asi naivní si myslet, že naši předci neudělali nikdy nic dobrého. Že do nás vložili jenom špatné věci nebo samé hrůzy. Protože většinu těch programů neseme v genetické paměti. Jo? Spoustu jich máme samozřejmě z tohohle života, od maminky, tatínka, školy a médií a výchovy a vzdělání a všeho okolo ostatních lidí v našem životě, ale velkou část těch si neseme od předků. Často říkám na seminářích, jo, se podívejte se na své tělo a uvědomte si, že ve své genetické paměti nesete všechny svoje předky. Pořád je máte sebou. Toho se nejde zbavit, protože navazujeme na to, čím byli oni. A tím jim vlastně vzdáváme i čest a úctu tím, že jsme. Jo? Že víme, že často v rámci té transformace, když dochází třeba i k poškození určitému mezilidských vztahů na úrovni rodin, tak máme ten pocit nebo ten strach, že nevzdáváme dostatečně úctu třeba svým rodičům nebo předkům, ale my jim ji dáváme už jenom tím, že jsme, protože jejich odkaz neseme v sobě. Jo? A tím, že se pečlivě staráme o sebe, že se snažíme být dobrým člověkem, vyrovnaným, v rovnováze, vlastně žijícím s plným vědomím, čili s vědomím, jednáme s vědomím, máme tam to svědomí, tak tím na ně navazujeme, myslím si, velmi dobře. A tím jim vzdáváme tu čest, že jsme člověkem, s kterým jsme v souladu. A to je, myslím si, dneska hodně důležité si uvědomovat. Zase se zpátky vrátím ke slunovratu a k červnu, protože nás celý ten červen vede k tomu, abychom na to období slunovratu se krásně připravili. Udělali si takový, řekněme, pořádek, takovou inventuru v těch svých vztazích. A samozřejmě v neposlední řadě ve vztahu, který máme sami k sobě. To znamená k tomu našemu vnitřnímu slunci, k soláru. A během toho slunovratu, pokud to jenom trošku jde, tak aspoň na pár dní, a nemusí to být přesně v ten slunovratový den, si udělejte na sebe čas. Když to bude možné víc než jeden den, tak super, ale aspoň jeden den si na sebe opravdu udělejte čas, ale opravdu na sebe. Kdy si dopřejete něco, co vám udělá radost. A teď pozor, tam úplně vnímám, jak některé z nás jako píchne třeba u srdce, protože máme tu představu, co by nám udělalo radost, ale prostě to třeba prožívat v současné době není možné. Nádech, výdech, puste to ze sebe, přezase. Naběhne tam okamžitě program lítosti. Já po něčem toužím a nemůžu to mít. A proč? A čím jsem teda špatná, že to nemám? A blá, blá, blá. Už tam jde proces, jo. Takže ano, pokud po něčem toužíte ve svém životě a teď to nemáte, tak určitě je tam něco jiného, co vám taky tu radost udělá. Protože nikdy to není jenom jedna věc. Prostě si zkuste opravdu udělat čas pro sebe a zkuste se nenechat ovlivnit jak svými programy, tak programy druhých. Nenechte si od nikoho radit, co je pro vás to nejlepší. Zkuste opravdu hluboce poslechnout sami sebe. I když to třeba vašemu rozumu přijde dost divný. Je tam možná opravdu přijde nápad nebo myšlenka na něco, co bude opravdu pro váš rozum, pro to naučené, až podivné nebo zvláštní, netypické, řekněme. Takže ten slunovrat bude určitým přelomem června, určitě velmi silným, ale nemusíme se toho vůbec obávat, protože tam máme celou řadu dnů, kterými vlastně budeme procházet. Co ale můžeme očekávat už, že pocítíme silněji, bude ten zlom postupu do raka, kdy opravdu ta energie blíženecká je taková rozpovšechněná trošku. Když si představíte opravdu, jak jsem řekla, jsme na ose blíženec-střelec. A ten střelec, tam si můžeme představit ten luk, jo, jak
drží ten luk v ruce. A to napětí mezi blížencem a střelcem, opravdu si můžete představit, asi to bude nejsilněji kolem toho úplňku ve střelci. A tam bude výstřel. Jo. Jako bychom teď, jak už v těch blížencích jsme, napínali tu tětivu toho luku. Takže to napětí bude se zvyšovat. A v tom období toho úplňku ve střelci, ten střelec trošku na chvilku převládne, ty blížence, a dojde k vystřelení toho šípu. To je ta 14. června bude úplně. A potom až do novoluní vraku 29. června, úplně na konci června budeme mít novoluní vraku, ten šíp poletí. Ale řekněme, že po celou dobu těch blíženců, to znamená až do toho slunovratu, poletí tím vzduchem, jo? Protože střelec to je energie ohně, který hoří ve vzduchu. Jo? Řekněme, že my si spojujeme střelecké znamení s ohněm, ale vlastně ke střelci patří oheň a vzduch. Takže tam bude ten vzduch a ten rak na to stáhne do vody. Jo? Protože k raku patří voda a země, to je taková hutná voda. Takže ten rak, tak jak přeletíme, ten šíp letí, proletí tím slunovratem a potom poměrně prudce spadne do vody. A voda jsou emoce, jak už jsem o tom mluvila. A ten, kdo to bude připravený a během toho blíženeckého období a toho slunovratu načerpá dostatek energie, dostatek síly, najde v sobě ten svůj pevný střed, tu oporu, tak se toho ponoru do té vody vůbec nemusí bát, protože to je vaše voda, vaše emoční tělo, do které ten šíp spadne. Umožní vám něco pochopit, něco uvidět. Já si dokonce myslím, že pro celou řadu z nás to může znamenat něco prožít. Tam může přijít opravdu možnost nějakého hlubokého prožitku, který se dotkne našich emocí. A vnímám to rozhodně spíše pozitivně, jako obrovskou úlevu a dojetí, což může souviset s globálními událostmi. Protože dá se říct, že na úrovni kolektivní energie, kolektivního vědomí a vlastně těch globálních událostí naší zemi se v červnu očekávají zlomové okamžiky. I právě v souvislosti s astrologickými jevy se čekají různé jakoby průlomové energetické procesy. Takže tam bude třeba, abychom si počkali, až tomu budeme blíže, protože opravdu teď jsme ještě řadu týdnů před tím, ale můžeme se na to klidně těšit. Ten rak potom bude dobíhat vlastně po zbytek června. Zhruba ten týden poslední červnový bude už tady v diktátu raka. A ten první račí týden bývá ještě poměrně milosrdný. Takže tam až ten červencový rak, ten už potom bývá takový někdy až urputný. On totiž má tendenci k tomu nás svádět k couvání, k takové nezdravé retrospektivě. On totiž je na ose rak kozoroh. A kozoroh je velmi cílevědomá, taková až někdy trošku příliš ambiciózní energie, silně spjatá se zemí a hmotou. A ten rak, jak je tou velmi silnou, těžkou vodou, tak tam, kde jsou nedostatky v hmotných oblastech, tak může dost zatlačit. Ale to je opravdu ještě kus před námi a my se s tím rakem potkáme v červnu jenom tedy pár dní potom na konci toho června a ty první ještě radší dny budou navíc ovlivněné stále tou energií toho slunovratu. Takže, kdybych to teď měla nějak shrnout, já se ještě potom určitě podívám do karet a dneska si nevím Crowleyho. Ale výjimečně, mám tady Gold Foil Tarot, karty, které jsou celý úplně zlatý. A přišlo mi na mě už pár měsíců, že poprvé mám použít právě v souvislosti s tím sluncem nejsilnějším, a to je slunovrat. Takže se podíváme na červen do karet. Jestli nám to tam ještě něčím doplní, jestli tam bude něco, co ještě máme, nebo můžeme vědět, řekněme, k těm energiím. A máme tu šestku pohárů, a na to já si budu muset vzít brýle. Šestku pohárů tu máme. Oni jsou krásné, ale dost se blejskají. Najdu nějaký vhodný úhel. Takhle se můžete podívat na krásnou šestku pohárů. Šestka pohárů je energie návratů. Takže nám to tady krásně koreluje s těmi vztahy. Myslím si, že já jsem teď nedávno dělala video k právě vstupu do blíženců a měli jsme ji tam taky, dokonce snad u několika čísel, protože to je energie takzvaně dětská.
Ale i tady, stejně tak jako u toho minulého mýho videa, mi jde, že se spíš týká ne třeba vztahu vás a vašich dětí, ale našeho dětství. Vrátit se k takové jednoduchosti dětství. Kdy v podstatě, aha, já přesně vím proč, v červnu končí škola. Skoro celý život učila a teď už 2 roky neučím, tak jsem asi zapomněla, že v červnu končí škola. Jo, takže samozřejmě budou prázdniny. A tahle energie tam už je cítit, děti se těší, děti se těší. A to je super, protože děti a jejich mysl je nesmírně silná, zejména děti nové země, děti narozené po roce 2000 a potom po roce 2012 zejména. Tak jako to jsou opravdu, ty mysli jsou neskutečně silné a oni se těší. Ten červen už je naplněný vlastně jejich radostí, jejich hrou, protože taky můžou být víc venku a mohou třeba už k vodě a tak. Tohle všechno tam teď vnímám jako důležité. Máme se tímhle nechat nakazit. Možná se i trošku jako nechat vtáhnout svými dětmi, nebo třeba dětmi v naší rodině, nebo v okolí, to je jedno, jak vás to k tomu vede, jaké máte možnosti, nebo si zavzpomínat na své dětství. Jak jste vnímali sebe a svět, když jste byli děti, když jste opravdu přišli třeba z té školy, hodili tu tašku a letěli někam a dokázali jste si ten svět užívat. Přestože jste třeba své dětství trávili v době, která byla velmi těžká, mohlo to být v období nějakého válečného konfliktu nebo totalitního režimu, různých procesů, které se třeba děly přímo u vás ve vaší rodině, kdy jste procházeli jako děti nějakým těžkým životním obdobím třeba svých rodičů a podobně, ale vy jste si ten život dokázali užít. Jo. A tohle to mi tady jde hodně, jako, že si máme ten život užít, že se máme naučit ty energie, které sem přicházejí, vnímat jako podpůrné. I když jsou třeba těžké, nebo možná říct lepší náročné než těžké, máme si je užít, vůbec si máme ten život užít, což nám zase ale často ten rozum rozporuje, že to je takový jako neslušný si ten život užívat, když ostatní lidi nejsou šťastní. Jenomže za to vy nemůžete. Jo, a to je právě zase ten aktivní jin. Já dělám jenom to, co dělat mohu. A to, že se dějí třeba nepěkné věci ve světě, neznamená, že jedinec nemůže prožívat svůj život šťastně. Tohle taky neříkám prvně. To se zmiňuji docela často. V posledních týdnech mě to často vede k tomu tohle opakovat. I když žijeme v těžkých časech, máme plné právo být šťastní. Jako jednotlivci. Ale dokud si to nedovolíme a neděláme ty patřičné kroky k tomu, abychom byli radostní a klidní, tak to štěstí nepřijde. No v podstatě ten, kdo prožil těžká životní období, velká dramata, traumata, a takhle, člověk bez traumat neexistuje. Jo? Takže všichni jsme prožili něco, ale když si zapomínáte na dobu, která byla opravdu náročná, opravdu těžká, třeba tragická, velmi smutná, plná nějakého žalu, tak určitě tam jakoby měla nějaký svůj význam a díky vlastně tomu kontrastu, který jste prožili, víte, že cítit vnitřní klid je největší štěstí. Jo? Pokud jste prožili období, kdy ten klid tam opravdu nebyl, kdy člověk je zmítán opravdu velmi těžkými stavy různých třeba i psychických nerovnovách, nestabilit, velkých vnitřních duševních bolestí, třeba doplněných i fyzickou bolestí, tak ví, jak neocenitelný je vnitřní klid a vnitřní harmonie. A to je v podstatě tím cílem. Jo? Naučit se vytvořit si v sobě hluboký klid, tak, aby člověk mohl vlastně procítit, že to je to štěstí. To říká se obyčejné lidské štěstí. Hluboký vnitřní klid a stabilita. Zase jsme učili u soláru. To je prostě určitě téma června. Solár, sebestřednost v dobrém slova smyslu. Ne sebestřednost spojená s bezohledností, ale sebestřednost, kdy člověk se soustředí na sebe, s přijetím zodpovědnosti za sebe. Jo, taková zodpovědná sebestřednost, řekněme, zdravá sebestřednost. To nám tady říká ta 6 pohárů. Užívat si život jako dítě. Tak, co nám tady vypadlo dál? Justice. Spravedlnost. Jo, spravedlnost. To je velké téma. Velké téma celé nové země. Jo, to bych řekla, že je jedna z nosných energií nové země.
abychom jako lidé pochopili, že do spravedlnosti nám nic není. Jo, to je pro nás pro mnohé takový velmi nový úhel pohledu. Totiž my si pleteme spravedlnost a rovnováhu. Já jsem před chvíličkou říkala, že vlastně tím největším štěstím je cítit ten vnitřní klid, tu vnitřní harmonii. A to není možné, dokud nepochopíme, že spravedlnost je daná, neporušitelná, ale nic nám do ní není, protože většinou přesahuje rozměr jednoho lidského života. My ji nejsme vůbec schopní vnímat, natož ji nastolovat. Takže máme usilovat o rovnováhu, a to svoji vlastní rovnováhu, protože ta je potom případně nakažlivá pro druhé. Ale spravedlnost nehledejme. Zasvětit život hledání spravedlnosti je ztráta energie. To je v podstatě velké zklamání, kterého se člověk dožije. Ale na druhou stranu je pravda, že nás tyto myšlenky pořád často napadají, že něco není spravedlivé. Ať už v našem životě, nebo tak, jak to vnímáme jakoby ve světě, že to, co jakoby žijeme, to, co žije lidstvo, třeba jako nespravedlivé. Jo. A je, takže to, že nás tyhle myšlenky napadají, je celkem pochopitelné, protože jsme byli dlouho vedeni k tomu, abychom tak uvažovali. Takže pokud vás takové myšlenky napadnou, tak si je prostě v klidu odpustíte a jenom si tam znova zopakujte, že spravedlnost je věčná, ale že je v jiných rukou než mých. Takže to je další. Ale jinak kromě toho ta spravedlnost zase poukazuje na nutnost rovnováhy. Tak a potom tady na sedmičku mečů. Tak to je docela zajímavá energie tady pro to období. Já se vycentruju to tak, aby byla vidět. Sedmička mečů. To je jako, skoro bychom se mohli leknout i o co přijdem. Jo. Protože sedmička mečů, to se někdy říká zloděj. Ale jsou to meče. Jsou to meče. A meče jsou myšlenky. Takže v podstatě, tak jak jsem říkala, se nám to navazuje na ten vnitřní klid, na tu harmonii. Protože když se snažíme nastolit sobě ten vnitřní klid, tak vlastně si dovolujeme neslyšet nebo respektive neřídit se určitým druhem myšlenek, určitým druhem myšlení, které je nám donedávna vlastní. To je to programové myšlení, které tam přichází z toho rozumu. A o to se klidně můžeme nechat obrat. Takže jakoby jediná ztráta, která nám hrozí, řekněme, na té cestě k rovnováze, je ta, že přijdeme o staré myšlenky. A to je, myslím, celkem přijatelná ztráta. Takže, protože myšlenky, které tvořím vědomě, protože je vytvořit chci, o ty přijít nemůžu. To není možný. Jo. Jestliže chci vytvořit nějakou myšlenku, no tak ji prostě vytvořím. To mi nemůže nikdo vzít. Jo, to je taková ta podstata té skutečné vnitřní svobody a neviny. Vlastně, když chci na něco myslet, tak to prostě budu myslet. To mi nemůže nikdo zakázat. Ale ten způsob myšlení, který nás tady ovlivňuje, svým způsobem svazuje a hlavně nás obírá o tu rovnováhu a o ten klid, tak o ten můžeme klidně přijít. Takže když se nebudeme starat o spravedlnost, když to shrnu, když se nebudeme starat o spravedlnost, tu necháme té vyšší moci, která je nad námi, budeme se starat o svůj klid, o svoji rovnováhu, o pevnost ve svém středu, na svém soláru a budeme si užívat život jako děti, tak jediné, o co můžeme přijít, je starý způsob myšlení. Tak to teda děkuju nahoru, protože to je moc hezké shrnutí a myslím, že víc k tomu není co dodat. Takže já si myslím, že takovým tím červnovým výhledem nebo náhledem možná na červen jsme teď společně prošli. Všem vám moc děkuji za spolupráci, protože to bylo vzájemné napojení a zhruba za měsíc se zase setkáme a podíváme se společně na to, co nám možná přinese červenec. Naschledanou.